Zdarec lidi, vítám vás u nového videa. Dneska to bude utrácení hodně gemů, protože chci kupovat dva nové skiny. A vy už asi víte který, protože jsem mě hodil do miniatury. Nevím, proč jsem mě hodil do miniatury, ale prostě jsou tam v miniatuře, ale nevadí. Melu nesmysly, jdeme na to. Tak jo lidičky, měli bychom být právě ve hře a když se mrkneme do shopu, tak tam uvidíme nějakou Golden Week offerku za 800. Ty kokos. Dobře, ale to kupovat rozhodně nebudem, protože už všechno mám, dá se říct. Nebo ne úplně všechno, ale mám spoustu věcí. Je tu Tanuki Jessie za 150, jenomže já na Jessie mám ten Dark skin, teda ten Dark Knight Jessie, potom tam mám myslím ten vodní skin, takže na Jessie to asi kupovat nechci, navíc se mi ten bobroidní skin nelíbí, takže to je no. Bobroidní. Saruka Spike, to si kupovat tež nebudem, protože čekám na toho Robo Spikea, ale nevadí. Shiba Nitane, to už mám venikonoční, teda vánoční dás, Tady potom na Barleyho, ne. Mecha, bou, to tež nebudeme kupovat, protože čekám na Horu Sebova, ten se mi vážně líbí. Ne, tak tenhle ten mecha, ani tenhle ten light mecha, jsou úplně stejní, jenom jinéčí barva, nevím proč. Ale nevadí. Který skiny si budeme kupovat je tenhle ten Loaded Rico, protože mám už, jak se jmenuje, El Rey Primo, myslím, ten královský skin a vážně tohle to mi ho připomíná, že prostě by si mohli stoupnout někde tyho vedle sebe a jsou vážně boží tady tyhle ty královský skiny tyho. Je za 150, což je celkem drahý, myslím si, že bych mohl čekat jako než se slevní, ale než jako se slevní zrovna na tady tenhle ten skin, tak bych čekal tyho třeba půl roku, že jo, a to nechcete prostě. Takže si ho kupujeme teď za 150 gemů, jdeme na to. Yeah. Pecka. Teďka budu vlastně střídat takový ty velký červený koule, což bude úplně super. Tak jo, Loaded Rico je tady, což je úplně paráda. A jako druhýho bych si chtěl pořídit tady tohohle borce. Já vím, že za 50 000 těch růžových Starpointů je ten Golden Mecha Crow, ale víc se mě jako líbí tady tenhle ten. Jako samozřejmě taky bych mohl čekat, než se slevní, ale myslím si, že teďka byl nedávno ve slevě za 150 a já si myslím, že než bude zase za dalších 150 a to bude za 150 let, takže chápete. Takže kupuju tenhle ten předražený, hrozně předražený skin, tyjo, za 300, je to vážně šílený, je to asi nejdražší skin, který jsem kdy kupoval a myslím, že dražší skiny se vlastně nedají koupit ani, takže jdeme na to, je to úplně šílený. Wow. Hodně paráda. Prvně bychom si zahráli za toho Rika. Pane Riko, dobrý den. Tam na něj máme ten vlastně skin, tady tenhle ten Rikočet, který se mi vůbec nelíbí, v tom klobouku vypadá jak nějaká starší dáma. Vůbec se mi to nelíbí, ale vůbec. A tenhle ten je úplně parádní, takže dneska si zahrajeme za něj. A co bychom si za něj zahráli to vůbec? Dáme si fotbálek? To by možná šlo, fotbálek. A dám si tam ty koule, kde se to odráží, protože je tam docela dost stěn, ale nevím, jestli to vůbec budu využívat. Ale uvidíme, jdeme na to. Dobrý, je tady Frank. Sakra, mi se teďka seká internet. Možná bych se měl odhlásit z tohohle internetu, tyjo. Dobře, tam dostal Frank, tyjo, od zdi. Ježiš, já jsem takhle blízko, já jsem to nečekal, tady ho pustím koule, protože se to odrazí úplně do všech. Tak, ten Frank je tady, já se tady zkusím, tyjo, nějak trošku. Tady jsem dostal hrozně pecky. Tak, zatím jsem živej, ale dlouho asi nebudu. Ježiš, co tam ten Bou dělá, ten má taky záseky internetový, nebo co? Pane bože, tohle je zase hra. Tak tady byl ten Frank, já jsem ho viděl někde. Pane Frank, jste tady? Proč on tam není? Já jsem slepej, on tam nebyl, já jsem takovej půl. No nevadí. Brrr, ne, to jsem podělal. Proč já tam chodím s tím Rickem takhle dopředu? Když já mám ty orange jako docela daleký. Nevím, proč tam chodím. A taky se mi to jako hrozně seká, jak můžete vidět, on prostě chodí jako vůl, jako.
Vůbec jsem ho netrefil. Dobrý, nějak jsem tam zachránil trošku. Nevím, jestli to mám jít kopnout nebo ne. Ale tyjo, ten spike, ten mě teda štve. Ale tady tyhle ty koule jsou vážně obří jako. Jo! Yes! Kopni to tam! Tyjo, kdyby měl ten El Primo tu gadgetu, tak ji dokáže přehodit a má po srandě jako. Prrrr! Pane bože! Dobře, teďka si to napravím! Brrr. Dobře, zabil jsem ho. To snad ne! Já mám takový lagy, že já vůbec nevím, co se vůbec děje. Hojo! Běž dopředu, tam jsem ti to nahrál, přímo pro tebe. To byla pro tebe jak vyšitá. Možná jsem si tam měl dát tyjo, tu druhou gadgetu, protože já to vůbec nepoužívám. Já to vůbec nepoužívám, to střílení od té zdi. Vlastně teďka ani, dá se říct, nedá se po... Ty kokos. Prrrr. Ty vlastně se netrefil, já jsem takový loser. A proč já střílím tím autoatakem? Můžete mi to někdo vysvětlit? Prrrr. Ty kokos. Tyjo, trošku nervičky, ale vyhrali jsme, takže jsme v suchu. Hodně v pohodě. Teďka se odhlásím z Wi-Fi, aby mě to jelo v pohodě. Takže momentíček, střih. Až teďka. Tak jo lidičky, měli bychom být zpátky. Místo vypnutí Wi-Fi jsem omylem vypnul nahrávání obrazovky, takže jsem to vypnul, musím jsem to znovu zapnout, ale tak to nevadí. Já si myslím, že to v editoru nějak zvládnu nějak smontovat. Další nebo druhou věc, nebo co jsme si kupovali vlastně jako druhý, je tady ten skin na Crowa, kde seš pane Crowe. Oh yeah, tady mám vlastně jenom dva skiny? Jo, mám tady jenom toho Knight Mecha Crowa, který je taky boží, ale teďka spíš budu používat toho Fénixe, protože přece jenom je to mega hustý skin, tyjo, a vážně líbí se mi, jak je můžu zapalovat a všichni hoří, tyjo. Co si s ním dáme dneska je asi showdown? Ukážu vám, jak jsem levej v showdownu? Asi jo. Kde jsou? Proč to nejede? Stalo se vám to taky někdy, že vám to takhle nešlo? Nebo jako hledám soupeře tyho 10 minut? To je zajímavé. No nic, asi to vypnu tu hru a znovu zapnu, uvidíme co se stane. What the fuck? Tak jo, vypnu jsem a zapnu jsem hru. A mám tady zase Rika? Vždyť jsem tam měl toho Crowa. What? Tak tohle to bylo mega divný. Doufám, že teďka to najde ty... OK, už to nachází, paráda. Jsme zpátky a jdeme na to. Tak, je tady pode mnou další Crow a je tu Piper, které se docela bojím, protože... O, oh, tenhle se nehraje, sakra, hraje. Tyjo, počkej, on střílí takhle modrý? Jak to, že střílí modrý? Já myslel, že střílí jako červený. Spíš jako ty žlutý, takový ty jako ohnivý koule. On nestřílí vůbec ty ohnivý koule. Měl jsem tam po něm mít. Ty kokos, tak teďka ne, teďka už je pozdě. Teďka by mě tady ten Mortis zabil. No, teďka si mi, no jo, jen se tam zamotý, ale teďka dostaneš. Oj, tady ten Horusbo, paráda. Tyjo, toho musím dostat. O, teďka se tam budou prát, teďka tam asi ten Horusbo dostane. Yes! Dostal tam. Já si tady vezmu s prominutím ty dva powery. Je sranda, že on měl dva powery, ten Horusbow měl jeden power a když ho zabil, tak mu padl jeden, takže měl tři a když jsem ho zabil, tak vlastně mám dva. Ok. No to je no. Prostě velký počty. Tak, není tady někdo schovaný v trávě, protože já vím, že při téhle mapě jako ty lidi jsou hrozný, jako z rudy. Tak. Jste schovaní někdo? Ne, vypadá to, že na středu asi nikdo není. Vypadá to, že bych tady měl být v pohodě. Takže jsem tu na středu schovaný já teďka. Tak, je tady ta Penny, která má jeden power. Oj, špatný. Počkej, tady ten,
tak ten 8-biťák mě bude vážně štvát a já tady musím možná zautočit spíš na tu... To jsem neměl, to jsem neměl. Dobrý, dostal jsem jí, dostal jsem jí. Tady je B, tady je B. Ale nemá žádný power cube, takže možná... Ježiši, ježiši, ježiši. Ten 8-biťák má hrozně dlouhý range. Dobře, mami, to jsem neměl používat, to jsem neměl používat, já jsem to neměl používat. Já jsem si to měl nechat na toho, ne, teďka nemám životy, to je paráda. Tyjo, on je přestřeluje, on to hraje dobře, on to hraje dobře, on to hraje dobře. Ne. Bum, bum, bum. Tak jo, tady byla nádherná ukázka, jak to neumím hrát v tom showdowně, ale... To mě je úplně jedno. Ha, tak jo, byli jsme druzí, což je celkem v pohodě. Pušovat krova teďka asi nebudu, ale koupil jsem si vážně unikátní dva skiny, což je plně paráda. Zbylo nám ještě 320 gemů. Já si myslím, že ten Spike, nebo Robo Spike? Robo Spike stojí 150 a Horus Ball stojí taky 150, takže bychom si koupili ještě dva skiny, uvidíme. Třeba některé ještě budou ve slevě, tak bychom mohli koupit ještě další tři skiny. Uvidíme, uvidíme, můžete mě napsat dolů do komentáře, který skiny bych si mohl já koupit místo třeba toho Robospajka nebo Horusebova. Třeba s váma budu souhlasit a změním to ještě, uvidíme, uvidíme, uvidíme. Tak jo, budu rád za like, odběr, koment a tohle to bude asi všechno. Mějte se krásně, skládejte básně a další videa. Čus.